Kostický sportklub v neděli 4. prosince ožil, když do něj zavítal Mikuláš se svými pomocníky, andělem a čertem. Všechny děti náhle zpozornili a řadili se do fronty, aby si je prohlédli zblízka, ukázali, co pěkného se přes rok naučili a ještě za to dostali zaslouženou odměnu. Nacházíme se ve sportovním areálu v Kosticích, konkrétně u našeho hezkého nového sportklubu, kam letos zavítala naše mikulášská družina. V Kosticích to máme tak, že každý rok přijede v jiném složení a jinak. Už jsme tady měli mikulášskou družinu na koňském povozu, kdy vlastně v době covidu Mikuláš s andělem a dvěma čerty rozváželi dárky přímo dětem do domů, ale teď už můžeme si dovolit to, že děti jdou sem a předvedou, co umí a za to dostanou nějakou malou nadílku. Děti, které Mikuláš s andělem odvážně odříkali básničku nebo zaspívali písničku, se mohly radovat ze sladkého dárečku, který si pro ně letos připravili. Dostaví pokaždé to stejné nebo pokaždé jim naděli něco jiného Mikuláš? No to je na Mikuláši. Já myslím, že pokaždé něco jiného. Letos vyšlo na adventní kalendář. Ten je takový praktický, takže já myslím, že dětem udělal radost. A jak to vidíte z pohledu vedení obce? Byly děti hodné letos, pomáhali se vším nebo některé pozlobili? Jak které, jak kdy, ale já myslím, že jinak jako v průměru to můžeme konstatovat, že máme tady hodné děti a jsme na ně pyšní. Anděl potvrdil a ocenil, že v Kosticích mají děti převážně hodné a šikovné. I proto pro ně nebylo těžké naučit se doma, ve školce nebo ve škole pár veršů nebo slok o Mikuláši. Děti nám už řekli básničko nebo zpívali písničku. Většinou o čertech. A báli se? Některé děti mají jako prostrach uděláno, ale některé jako měly slzy v očích a doufali, že čert zmizí. Čert ale nezmizel a aniž by se musel nějak zvlášť snažit, na ty nejmenší působil jako autorita, takže slíbili, že budou zase celý rok poslouchat své rodiče. Děti se totiž přiznali, že ne vždycky dělají všechno tak, jak by měli a měli teda velké štěstí, že si čert zapomněl vzít sebou pytel na ty, které by si sebou odnesl za pekelnou bránu. Co děti, jaké dneska byly, báli se hodně? Tak, některé se báli, některé ne. Přišli nějaké do pekla? Žádné nepřišli, protože jsme si zapomněli pytel a nechce se mě s nima táhat. Že líný čert, jo? Přesně. A ten před Mikulášem, myslíte, že půjdou nějaké do pekla nebo ne? Tak, některé asi půjdu. Zaslouží si? Jo, jo. A jaké byly největší hříchy, ze kterých se děti vyznali? No, že neposlouchají rodičů, neučí se, mláďata sourozenců. Většina dětí si byla svého někdy ne zrovna ukázkového chování vědoma a tak nic neskrývala ani před Mikulášovou družinou. Báli jste s Mikuláše s čertem? Ne. Ne. A co jste dostali dobrého? Vánoční kalendář. A byli jste celý rok hodní? Asi ne. A co jsi dělal špatného? Nevím, ale když to... Ne. To by asi věděli rodiče, že? Jo. A co ty jsi byl hodný? Ani ne. Jak to? Občas jsem zlobil bráchu. A jak? Různě? Jo. Takže si tě neodnesl ten čert do pekla? Nevím, asi si to rozmyslel. Nemá pytel tady. Byl jsi celý rok hodný? Jo. Ty jsi byl fakt hodný? No, jako někdy jo, někdy ne. A kdy jo, a kdy ne? No jako jakdy. Co jsi dělal třeba špatného? Že jsem neuklízel, když mi řekli rodiče. A ve škole všechno v pohodě? Jo. Bál se z toho čerta s Mikulášem, nebo ne? Ani, jako skoro vůbec ne. To Mikuláš s andělem věří, že v dětech rozhodně převládá to dobré a že občasné neuposlechnutí maminky nebo nechuť k učení není žádný velký hřích. Byly letos děti hodné? Ale jo. A víte to podle čeho? Podle toho, co řekli, anebo máte nějakou knihu hříchů? Podle toho, co nám řekli. A vy jim věříte? No, jakože čert prý nevěří, ale já jo. Kromě mikulářské nadílky čekala na příchozí ještě jedna zajímavost. Jde o vánoční šifrovačku, to je dílo paní Rampáčkové z naší knihovny a vánoční šifrovačku je možné vyplnit až do Vánoc, takže kdokoliv bude chtít, tak až do 24. prosince je možné ji splnit a za to dostane malou odměnu. Vážení spoluobčané, vzhledem k tomu, že se blíží vánoční svátky, dovolte mi, abych vám za obecní úřad v Kosticích popřál krásné vánoční svátky, štědrého Ježíška
Hodně zdraví a síl do nového roku 2023.